Krásné dobré ráno. Vítám vás u zpráv o počasí dneska s Katkou Němcovou. Pojďme se podívat, jaké počasí nás čeká v České republice, a to dneska. Teplota bude převážně velmi příjemná, a to dopoledne okolo 14 stupňů Celsia. Čeká nás převážně oblačná poloha až polojasná. Potom na severu a severovýchodě se objeví místy přehánky a jinde ojediněle. Teploty odpoledne vyšplhají na 19 až 23 stupňů Celsia, a když se podíváme na ty pocitové, tak ty jsou v podstatě naprosto identické. Musím říct, že budou ale ideální na různé výlety, které nás bez pochyby určitě čekají. Pokud vyrážíte k vodě, tak můžete se podívat, že voda v českých nádržích se pohybuje okolo 20 stupňů Celsia, ta nejteplejší potom v Nechranicích. V následujících dnech, tedy o víkendu, budou opravdu ideální podmínky na to vyrazit někam na výlet. Teploty okolo 23 stupňů Celsia, v pondělí to pak trošičku spadne na 21 a ty teploty noční a ranní kolem 11. S počasí je to všechno, krásné ráno. Krásné dobré ráno. U zpráv o počasí vás vítá Katka Němcová. Nejdříve ale musím poděkovat paní Jitce Beranové z Nových Lhotic za nádhernou fotku západu slunce. Určitě za fotku moc krát děkujeme a posílejte další. Pojďme se ale podívat na to, jaké počasí nás dneska čeká. Dnešní den bude převážně oblačný až polojasný, na severu a severovýchodě se objeví přehánky, jinde jen ojedinělé. Teploty okolo 14 stupňů dopoledne, během dne ale vystoupí, a to na 19 až 23 stupňů Celsia. Obloha bude převážně oblačná až polojasná, k večeru bude srážek a oblačnosti ale ubývat. Faktické teploty se potom budou pohybovat v podstatě stejně, budou identické s těmi pocitovými. V následujících dnech se potom můžete těšit na slunečnou oblohu a teploty okolo 23 stupňů Celsia. S počasí je to všechno, hezké ráno.